Linka 181 směr Černý most. Příští zastávka Litochlebské náměstí. Litochlebské náměstí. Příští zastávka Donovalská. Donovalská. Příští zastávka K obecním hájovnám. Příští zastávka je Na Znamení. K obecním hájovnám. Příští zastávka Nad Košíkem. Příští zastávka je Na Znamení. Nad Košíkem. Příští zastávka Selská. Příští zastávka je Na Znamení. Selská. Příští zastávka Hostivařské náměstí. Hostivařské náměstí. Příští zastávka Na Groši. Na Groši. Příští zastávka Hostivařská. Hostivařská. Příští zastávka Nádraží Hostivař. Nádraží Hostivař. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Sklářská. Příští zastávka je Na Znamení. Sklářská. Příští zastávka Kablo. Příští zastávka je Na Znamení. Kablo. Příští zastávka Barvy a laky. Příští zastávka je Na Znamení. Barvy a laky. Příští zastávka Rádiová. Příští zastávka je Na Znamení. Rádiová. Příští zastávka Zamenhofova. Příští zastávka je Na Znamení. Zamenhofova. Příští zastávka Spalovna Malešice. Příští zastávka je Na Znamení. Spalovna Malešice. Příští zastávka Perlit. Příští zastávka je Na Znamení. Perlit. Příští zastávka Za horou. Za horou. Příští zastávka Pávovské náměstí. Pávovské náměstí. Příští zastávka Jiráskova čtvrť. Příští zastávka je Na Znamení. Jiráskova čtvrť. Příští zastávka Kyje. Příští zastávka je Na Znamení. Kyje. Příští zastávka Vajgarská. Vajgarská. Příští zastávka Hejtmanská. Hejtmanská. Příští zastávka Rajská zahrada. Rajská zahrada. Přestup na metro B. Příští zastávka Ronešova. Příští zastávka je Na Znamení. Ronešova. Příští zastávka Poliklinika Černý most. Poliklinika Černý most. Příští zastávka Černý most.
Černý most. Přestup na metro B. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.